Má váš obchod na státní svátek otevřeno nebo ne? Tohle asi řeší spousta z nás. Odpověď zní jak kdy. Třeba teď v pátek 28. října budou obchody zavřené. 17. listopadu pak mohou mít otevřeno. Na sjednocení otevírací doby obchodu o svátcích se ale poslanci nemohou shodnout. Jedni by to nechali na prodejcích, druzí by zákaz rozšířili i na nedělní prodej. Víte, který státní svátky jsou zavřený obchody? Tak asi 17. listopadu. 17. listopadu. Čerta by se v tom vyznal. Máte pravdu, že se občané mohou cítit zmateni a jsou zmateni. Svátky, kdy obchody s prodejní plochou větší než 200 metrů čtvereční mohou zůstat otevřené, je například 17. listopad, 24. prosinec anebo 1. květen. Naopak sváteční dny, kdy obchody musí zůstat zavřené, jsou první i druhý svátek vánoční anebo třeba 28. říjen. Jsem zastáncem toho, aby to bylo otevřené. Nebo bylo umožněno, aby to bylo otevřeno na všechny svátky a nechci, jak ten kupující, tak ten prodávající rozhodne, jestli jeden bude mít otevřeno a druhý, jestli bude nakupovat. Diskutovali se neděle, za mě jako lidoveckého poslance bych volil podobný model, jako je v některých jiných zemích, Rakousko, Bavorsko. Řada občanů zase požaduje, aby si o víkendu mohli jít nakoupit a i v těch volných dnech, protože jindy kvůli pracovnímu vytížení ten prostor nemají. Zákon o prodejní době platí od léta 2016. Vzešel především z hlav odborářů, kteří chtěli poskytnout ochranu zaměstnancům. Dneska naopak vidíme, že zaměstnanci se přetahují o to, kdo bude moct pracovat o svátku, protože mají za to příplatky. Zákon o prodejní době byl paskvil už od první chvíle. Na dodržení otevírací doby dohlíží Česká obchodní inspekce. Za její porušení hrozí obchodníkům pokuta až 1 milion korun. Do problémů s inspekcí se tak dostaly některé prodejny. Těší nás, že nám dal nejvyšší správní soud ve všech případech za pravdu a vyhověl tak přání našich zákazníků, aby si mohli zboží objednané přes internet vyzvednout během státních svátků i na pobočkách. My dodržujeme ten zákon, jak je daný, že všechny ty obchody, co jsou na 200 metrů, jsou zavřený. V pátek 28. října se dveře pro zákazníky hypermarketů a velkých prodejen neotevřou. Poslanci se myšlenkou o sjednocení otevírací doby během svátku prý ani zatím zabývat nebudou. Podle nich máme na starosti teď důležitější problémy. Zbyněk Zikmund a Tereza Šulcová, CNN Prima News.